Krásný dobrý den, já Martin, toho znáte. Zdar. A já tady natáčím, já bych to pojmenoval třeba jako cesta za titulem. To jsme měli natáčet na začátku sezóny. No, ale my jsme se to vysrali, já jsem začátek sezóny vlastně nebyl. Dneska je úterý a v neděli má být Sosnova, já tam mám jít z exhibici a Martin tam jede závod. Jede se tam finál Gymkany. Martin vlastně letos bojuje o ten titul, že jo? Jak jsem slíbil na začátku. Jak slíbil? Jak seš na tom vlastně? Poslední závod jsem vyhrál, takže vedu o 2 body. Seš první, jo? Jsem první a už nemůžu být hůř než druhej. No, jestli budeš druhý, jak tě smažu. No to jo, no. No a kdo je za tebou? Lukáš Krejčí. Takže ten tě může přeskočit. Ten mě může přeskočit, no. Takže bys musel být... Před ním. Mě jedno, koliká tady budu. Hlavně, jo, takže ono stačí, když je před tebou. Jo. No, buď, když bude, já nevím, když bude první a já druhej, tak vyhraje on. I když bude mít stejný počet bodů, jo, tak on bude mít víc prvních míst. Ale... Takže prostě musíš být před ním, jak přijdeš o kamaráda. Mně. Já ten titul mám taky někde v šuplíku, v krabici. Ty budeš co, street? Street, no. A oni to asi všichni nevědě, jo? Ty jsi vlastně už prodal 30 Česku. 30 Česku jsem prodal, no, ta už lítá někde na Moravě. Takže pojedeš se svým street shit Zetkem. Se Zetkem. Konečně se pojedeš v hezkém autě, ty. Hmm? Já už to teď můžu říct. Ne, vlastně 30 Česka v kombíku, v sérii. Tam je to styl, ale... No, bylo dobrý, že jsem pojížděl 8válce s tím, víš co, jako... Teďka, vlastně já mám teďka Zetko. Jaký namastrovaný čurák. Ale furt vlastně nemám takový výkon jako Lukáš Krejčí, který tam má 4-4, že? A je to Gymkana, není o výkonu. To je o tom, kolik máš pes na gumy. No, tak... My teď jedeme, kam teď jedeme? Jedeme do Superkola.cz. Už jsme skoro tady, protože Martin jde přes zout. Jdem přes zout, no. Nazbrojil. Jdem nazbrojit pořádně a... A tak. A tak. Cházíme se na tajném místě u supermoderní garáže Martina Srbiče, takže vám to tady jdeme ukázat. Co to je za kočičku? Ultramoderně vybavená. Jsem si vzpomněl, když tady stál ještě Mazda. On měl Mazdu. Lidi, co to nesledují dlouho, nevědějí. Ale na kanálu najdou video, kde trápíme pravostranou Mazdu RX-8. Tak když víc zaprší, jak se mi hezky vytopí, tak až to tam máš taky někdy. No, tak máš to? Rovnou umytej podvozek. No. No a co my tady budeme dneska jako dělat? No, proč jsme tady vůbec? No. Proč jsem musel stávat dneska? Tak, to si... Chtěl to natočit, no, jak se připravuju na titul. Já jsem se chtěl koukat, jak se kdo připravuje na titul. No a chtěl bych vám... Připravuje auto. Chtěl bych vám říct samozřejmě, že jestli Martin nebude mistr a bude jenom vícemistr, tak všichni dejte unfollow na jeho Instagramu a všichni dejte unfollow na všech jeho sociálních sítích a přestaňte Martina sledovat. Nemá to smysl. A vyhraješ? Jo, vyhraju. Že se on to vždycky řekne, ty vole, jako nějaký namistrovaný frér, ale vždycky má štěstí a vyhraje, takže pak se musím smát, ty vole, víš co. Uvidíme, no. Tak chci to vyhrát, že jo? Nazbrojené pneu. Přezuté, obuté, přefoukané. No a co tady budem dělat teda? Budeš to také to, jako nakutálíš si kola? A co bude dál? Nevím, tak... Jsem stříknul ještě tyhle dvě kola, ať mám všechny černý. Tady teďka při tom přezutí jsme to trochu... Musí se to bleknout. A... Musím si říct, kam se tam montujou tažní voka. To musí že ty být. Musí mít, no. Ajaj. Zkontroluj volej, věci. Chtěl bych to ještě jako nazvedat. A, proč? No, asi je všechno dotáhlý na těch... Jo, já myslel jako, rady. Jo, takhle. No a nějak si to tam jako pošolichám, se skládám, ať je to připravený to jenom naházet ideálně do dodávky, jestli bude a jet, no, v neděli. Dobře.
Takhle se blackuju kola na zmrda. Má Montana a jedeš. Jde ti ten spray? Jo, já mám myslím ještě jeden. Doufám teda. Možná. A když je to černý, tak je to rychlejší? Jo. To je menší váha pak. Jo, takhle. Tažné oko. Černé. To je Martinová prostě barva, je černá. Martino, budeš mi někde jiný auto než černý? Nevím. Počkej, vole. Nic si to poškrábu. No to si poškrábeš. Jak to bude mít jiný závit. Z toho bych chtěl zjibetlit tady s tím čůrem prostě. To bude hrozně hnusná věc na tom autě. Víš to? Vím, no. A proč to tam dáváš? Protože to musím mít, vole, na přímku. To má fakt jiný závit do píči. Jako fakt? Asi jo, ale to nevidím. A není to tam jenom vyrezlý? Vypadá to tam docela čistý. Ty jsi koupil závit na Bavoráka a máš... Ne, koupil jsem závit, vole, na Nissana. Vy to pasuje, vole. To není hovno, vole. Tak to půjdeš vrátit. To asi půjdu vrátit, no. Ajaj. Ajaj. Tak právě nastal problém, že neprojdeš technickou přejímkou. Hmm. No, to tam vemu vteřinákem, ne? To... Tum. Originál oko, přilož závit. Tyhle, to je tlustý, vole. No, to je, tohle je tlustší. Tlustší závit. No vidíš to, právě jsi ušetřil 1000 korun. A akorát tohle musíš jít tím černým sprayem. No to vemu, no. Ale potřebuji mít i vepředu. A jsi říkal, že tady ještě jedno máš? To smysl tohle? To jsem myslel tohle. Ajaj. No tak pojdeš na technickou přejímku, nejdřív pojdeš k zadku, pak to rychle přemontuješ, aby to neviděl, dáš to dopředu. Musíš to mít a pak se ty auta stejně strkají. Tak co, máš připravený auto? Ne. Ne. Já jsem se dočet, že to... Já jsem se dočet, že Primula je premiér. Primula chce udělat 100 lidí, takže se to asi zruší. A třeba ne. Třeba ne. My jsme u Martina v Bank Atelier, jeho tetovací studio. Martin totiž tetuje. A... Taky. Pej mě dneska potetuje. Možná. A, te... potetujem, a to je na furt? Jo. A kde máš ty... Když si to neuřízneš, tak jo. Kde máš ty žvejkačky? Ale to ještě nevím. Já myslím, že musíš snít žvejkačku, aby jsi na tetovačku. Já jsem ti to včera posílal, myslím. Jo, jo. Já jsem řekl Martinovi, ať mi něco vytetuje. Přesně. Že nemáme jako co dělat. Takže Martin má připravený auto skoro. Až na tažní oko. Který nikdy není. Nemáte, kdybyste měli tažní oko. Tažní oko na Z-ko. Originál, tak potřebuji. Tak Martin by jedno nasal. Mm-hmm. Protože to, co koupil, má jiný závit. A oni ho nemají, takže ho vrátil. A ušetřil jsem prachy. Ušetřil prachy, ale nemá tažní oko na jednu stranu. Mm-hmm. Takže kdybyste měli, já bych ho moc chtěl. Takže... Teda, zas tak moc ne. Takže musí být za good price. Protože teď se málo tetuje, jak je korona. No, ještě se možná bude tetovat míň. Protože je Primula. Hmm. Neuděláš nic. No a co mi budeš tetovat? Něco tady vymyslíme. Ručku. Anču dlaňovku. Já mám kérku, libovou. A myslím, že jste nakonec videa. Martin vám chce něco říct?
Aha. Ale neví o tom. Aha. No jestli to nezakážou, tak přijďte hlavně v neděli. Vlastně budu teďka i moc vozit lidi. Nemám teda moc gum, ale vozit budu. Takže snad to nezakážou, no, a já vyhraju další pohár. Tak kdyby to zakázali, tak se rovnou staneš mistrem, takže... To je pravda. A ještě ušetříš prachy. Ale já si chci zajezdit s tím Zetkem, no. Jo, no, tak si uděláme nějaký svoje ježdění. Tak jo, na nejmenovaném místě. Ano, takže pokud to nezakážou, tak doražte v neděli do Sosnoví, tohle video vyjde ve čtvrtek a mějte se krásně. Dejte like, dejte odběr, běžte k Martinovi na kérku. Tak čus, mějte se. A držte palce. Ahoj.